Nepřekousni si jazyk. Uvolni ty ruce, to já tady mám na schvál, aby se mi žákyně slíkaly. Tohle to asi určitě zastavíme, že jo? Tady není nad čím bádat, jo? Takže vůbec nechápu, proč tam byla ta pauza na to přemýšlení. Co? To já jsem se snažila jako pomalu, aby jsem to nezahamtla, no ale to pomalu, abys to nezahamtla. Tak, pustím plyn úplně a lehonce si ten brzda. No zbytečně ještě trc, trc na dvakrát, lehonce, jo? Tak tedy jo, no, tak tedy dobrá, tak tedy dobrou. Co ten zákaz vjezdu, platí nebo neplatí? Jo, tak proč tam jedeš, když platí? A co ta dodatková tabulka s tou šipkou doprava? Pomalu v klídečku jedem. Proč jedeš těma dírama, tím kamením? Chceš ulomit kolo? Proč nepřibrzíš? Já takhle jedu na kole, začnu mít pocit, že to nezvládám, tak ne, že zpomalím, ale já začnu šlapat rychlejš, abych si tu držku jo rozbila, že jo? To má logiku, viď? A nebo jedu na bruslích, ono se mi to rozjíždí do kopce dolů, já mám dole zatáčku, tak já ještě začnu zrychlovat, abych tu zatáčku jo neprojela. Nebo začnu brzdit a zpomalovat jako všechno. Je to úplně jedno co, jestli je to kolo, koloběžka, brusle, cokoliv. Nejezdí těma sračkama. Prostě tohle je pro mě absolutně nelogická věc, ty vole. Všichni stejný, všichni vylízaný z počítače, ty vole, bez klasického půdu sebezáchovy. Protože nejezdíte na kole ani a nepadáte na držku. Kdybyste dvakrát spadli na držku, tak byste pochopili, že asi když ztrácím kontrolu, že chci zpomalit, co? A nebylo by nad čím přemýšlet. A ne, že začnu škubat takhle s volantem a co jako s tím vyřeším? Nic, tak tu na půl mi začne lítat zleva doprava. Dál, co to má za řešení? No, značky. Nekoukáš po značkách, absolutně. Zákazová značka, minem. Zrovna víš co, no, koukám. Ty značky jsou tam pro mě nebo pro tebe? Pro mě. A máš podle nich dělat co? Ano, když vidím zákaz vjezdu, tak za prvý není jenom jedna značka, byly tam ty dodatkové značky pod tím. A druhá věc, když teda přehlídnu dodatkovou značku, tak známe význam zákazové značky. No. Tak proč jsme přidávali plyn a jeli? No, to v tu chvíli nějak se neuvědomilo. No. Jo, takže až za týden. Nebo až je tam zastaví ty policajti a řeknou, paní, proč jste vyjela do zákazu vjezdu. To víte, já to viděla, ale teď si to zrovna uvědomuju. Teď mi to teda nějakých 5 minut už dochází a máte pravdu, byl tam zákaz. To se měla stát, jo. Proč to nikdo neřekne? Proč tam nestojí nějaký Mongol s cedulí? Hej, Jessica, zastav! Co? No. Právě si minula ceduli 40 a řídíš se do 20 a jedeš 45. A právě si přijela dvě ženský s kočárkem. My někam závodíme? Ne. Ne? A proč nevidíme tady ty zákazové značky všechny na celý té dlouhé rovině, kde neděláme nic? Vidíme přechod, značku přechodu a nepodíváme se doleva, jestli tam něco není schovaný za autem, co? Pus brzdu. S citem a zrcátko. Jdu ostře brzdit, jdu, musím vědět, co je za mnou. Musím vědět, jestli tam není rozjetý autobus plný lidí. Musím vědět, jestli tam není 40-tunový nákladák, protože ten nemá šanci zastavit tak ostře jako ty. Jasný? A to samý, když cítím, že prudce brzdím, tak to zase cítím v žaludku. Ježiš. Tohle taky cítím v páteři. No. Máš fanouška vpravo. Asi tě chce pozadovat, tak koukej kam jedeš ty vole, co čumíš po chlapek do nějakého blbýho auta, vole, když zastavuješ tamhle za autem. On ti zamával, je tvým fanouškem, večer ti napíše. Super. Já jsem se kvůli tomu napasoval do pasata. Tak vidíš, že jsou tady dva jízdní pruhy, vidíš, že ten tvůj končí, blinkat doleva na nic nečekej. Pomalu neškubej s volantem. Proč se vracíš? Kam se vracíš? Blokuješ oba dva pruhy, neexistuje. Jseš před ním a začneš takhle kličkovat. Strčíš mu tam před půl auta přes čáru a začneš hulákat von se tam. Ale už půl auta tam máš, spadej zpátky. Tak buď teda do toho pruhu nevýjíždím, anebo do něj vjedu. Ale nejhorší, co může být, je začít takhle pulzovat zleva doprava a říká a von.
On jede ve svým pruhu, ty chceš před něj, takže odhadnu vzdálenost. Vidím jí tam, najíždím, jedu. Ten plyn musí před tím kopcem přijít dostatečně včas, aby si tu 40 udržela. Tam musí být přidání plynu. Když jedu na kole po rovině, šlapu stejnou rychlostí v momentě, kdy se mi to začíná zvedat do kopce? Stejnou rychlostí. Po rovině nebo do kopce je stejná námaha, stejná rychlost. Kdy jsi jezdila naposled na kole, prosím tě? To už je dlouho. Aha, tak si to zkus a třeba si vzpomeneš, že do kopce se musí šlapat víc, jo? Stejný. Jedu do kopce nebo po rovině, stejný. Tak, jdeš na obrubník. Opět to táhneš doprava na obrubník. Furt dokola doprava. Proč nekoukáš? Proč koukáš před sebe? Proč furt koukáš před sebe, Jessica? Vysvětli mi to. Co tamhle hledáš do prdele? Tamhle odsaď přijede auto? Tak ty jedeš do to, teď jsem ti to říkal na posledním kruháči, a ty přijíždíš do kruháče a vyjíráš na ceduli 5. května, tak mi vysvětli, co tam chceš vidět. No nic, já jsem nervózní z toho, že tady je hodně sněhu, protože já jsem koukala, prostě a protože jsem... jedu, že jo. Já vím. Kam jedu? Jedu pod auta, který mají přednost. Tak jaký nervózní ze sněhu? Z čeho jsem nervózní? Co tam vidíš? Co tam ti hrozí? Tamhle o co ti hrozí to, že ti přijede náklad, který tě zabije? Co ti hrozí tady? Hledáš muldu, do který bys to napálila? Prostě kramina. Na té křižovatce předtím nebo na tom kruháči jsi to udělala stejně debilně. Přijíždíš do tohohle místa a tady v tom místě tě začne zajímat, kde máš auta. Proč? Ten kruháč je vidět 50 metrů za náma. 50 metrů už pracuju s tím, odkud z kterého směru mi co najíždí, abych se mohl mezi ty auta plynule zastavit. A ne, že přijedu sem, tady udělám tříz. Hele, prázdný. Za mnou stojí 8 aut a už jsme mohli být dávno v prdeli, že jo? A zase budeme řezat ten střed. Ty ho budeš ty si hraješ na pluhaře, ty bys si chtěla být u cestářů a schrňovat sníh. Ty jim vyjíždíš čistou stopu novou, to jsi hrozně hodná, tak se na to vybodní použijí ty, co už použili jiný, protože my se to učíme, jo? A netvář si tak vážně, nebo se rozbrečím. Co to je na tom okně? Co? Na tom okně, co to je? Na tom předním okně. Na tom našem? No. Nevím. Nevíš? To je voda. Říká se tomu dešť. Aha, tak do první pozice nahoru. Ne, že budeš stírat jedničkou. Bez plynu, když tam máš vodce. Bez plynu. Zbytečně závodíš a bum, a už si za to zaplatila, že jsi vyletěla ven. Proč? Proč? Že jsem nepustila. Je, že závodím. Nehledě na to, že ty máš počkat, až ten chodec vypadne z toho přechodu, protože on může taky udělat celém vzad, protože si vzpomněl, že doma zapomněl klíče a jde zpátky, že jo? Už je ti teplo? Jo. Zase? Jo. Říkal někdo, že máš vypnout topení? Já jsem si ho vypl jenom u sebe. No ale mě tam psali ve vzkazech, že mám být zatopit, tak výstopím. Ne. Ne, nebudeš se slíkat. Nebudu, určitě se nebudu slíkat. Tak jíst, tak já to slubím. To frpa. Jsme v jednosměrce. Ptám se, jestli jsme v jednosměrce. Asi nejsme. Asi nejsem, když tam je tamhle auto. A kudy se s tím autem vyhneš? No, v 50 km rychlosti, no. A teď půjdu do sněhu a řeším to na posledních 3 metrech, boom. Celou dobu na to auto koukáš. Celou dobu. Držíš plyn a neřešíš. Kde jsi měla 2 stopy vyjetý v tom sněhu? A jedeš proti autu rozsvícenému pod plynem 40 km rychlostí a brzdíme na posledních 5 metrech v těchto hovnech. Proč? Tak už zase se vracíme do obce, že jo? Takže už u té cedule musím mít 50. U té cedule už musím mít 50. Bum. Zase se to nepovedlo, víš? Ale bílá placka, svítí to na kilometra. Tak pomaloučku, bez spěchu. A budeme parkovat. To je boží. Těšíš se? To skvělý, tak jde. To auto už je pryč, up. Tak odbočíme a hned zase odbočujeme doleva, jo? Zpomal a hned zase doleva dolů. Zpomal. Proč jsi proti směru? Už to vidím. Přibrzdi si, zpomal to, na pravou stranu padej. A zase, ženy, zastav. Ženy se sem zbytečně splašení. Proč? Proč do protisměru tamhle, proč do protisměru tady, kam letíš? Máš si najít místo na parkování. No.
No, a už jsi se rozlídla, ne, ale už stojím uprostřed parkoviště a teď budu co mě 2 hodiny. Tak jsem pomalej zajíždím, abych se rozhodl. Máš tady jedno místo před sebou si měla, to si mohla využít, mohla tam zajet popředu, že jo? To jsem mohla, teď jsem si mohla. To akorát stížilo, že jo? Takže kdyby si tamhle už koukala v té křižovatce, tak už si tady viděla to místo, mohla tam takhle strčit po čumáku a bylo vyřešeno, že jo? No. To bychom potřeba natankovat, protože je to ta autíčka směr benzínka. To je štěstí. Tak asi bude muset natankovat, no. Jo, no. A proč na mě koukáš, jako? Já ti to říkám znovu. Co mi říkáš? No, že... Jako klasická rozumná žena mi sdělíš, Jindo, hele, máš peníze, jo? Tady chybí benzín. Já jdu do Prahy, co? Natankujem si. No, jo. Tak. Tak mám prachy, dobrý, jo? Dobrý, tak jo. Tak. Ale víš, co to bude chtít teda v první řadě? Natankovat? Ne, zastavit na té benzínce, no, jo? Tak to je jasný. No, tak znáš se, jo? Mám 90, proč pouštím plyn, když mám, teda brzdu, když mám 90? A tady už to posral, tady už tu rychlost nemáš. Vidíš další placku a je to informace puštěného plynu? A podřazovat bude moje babička, že jo? A Praha je kam? Praha je kam? Jo, pěkný hovňajc, blinker doprava, šup. A co ty to šeptáš, vole, ty jsi navigátor. Proč neřveš, vole, že má přejíždět, no? Zpomaluju, jdu do ostrých šípů, podřazuju, šup. Zase, opět jsme schořili jak papír Lidlůsk, vole. V zatáčce bychom šlapali na plyn, závodili, že jo. Pak přijde dvokrát omezená rychlost a nic, prdeli. Jednou šlápnu brzdu, pustím brzdu a vejrám. Proč? Co funíš? Se to potřebuji vojet zase. Vojet se potřebuješ? Ne, já! Já potřebuju vojet. Tak si potřebuju to zajet. Dobře, tak prosím tě, seber se, běž si kam za roh vojec, jo? A předtím ještě natankuj. Dole vedle sedadla máš odvírání k nádrži. Ne, já nechci odevřít kapotu. Já chci odevřít nádrž. Ty vole, aha, počkej. Aha, vedle sedačky na zemi jsem říkal. Tak mám, chale, trénink. Chladne ti kafe. Máš tam 2 auta, proč jedeš furt stejně rychle a nepovolíš na plynu? Žádná brzda, drž si ten kelímek, drž si ten kelímek. Co jako se děje? Co se jako děje? Přidej plyn a jech? Měla si pracovat plynem, ne tady mávat rukou a ječet hlasivkama, ale stačilo pracovat s plynem, prohlídnu si 2 auta, uberu, zkontroluju situaci, přidám plyn, zase valím, že jo? Dobrý, no. Jsi napitá? Aby ti nenapadlo předjíždět s tím kafem v ruce. Ne, to by mě napadlo v plynu. Tak dobrý. Děkuju. Tak jsi se namumbala, zvládli jsme to, přežili jsme to, zjistili jsme, že můžu řídit jenom jednou rukou, že jo? 80, víme o ní, jo? Nebo zase dostaneme jo, pokutu? Až teď, jsem slepá, jak briketa. A už podřadím šup, schodím to na 5, protože jdu do 60, už brzdím, ne? Ty šlápneš na plyn, to už je podruhý, keci, už podruhý si udělala to samý a máš 70 si v prdeli. Prostě nejsi schopná na 2 cedulích zpomalit, ty vole. Zpomalíš na první, pustíš brzdu. Proč? Proč, když tam mám další omezení? Proč budu pouštět brzdu nebo šlapat na plyn? Krásných 60. A jo. A ty vole. Na otáčku mě tak neexistuje rychlost, no. Přesně. Mám 2 budíky. No. A nežeru to do nebes, že jo? No. Nebudeš tu prdel objíždět, jo, nebo co? Jo, já jsem viděla, no a proč na poslední chvíli? Proč na poslední chvíli? Nevím. A kde to má vědět? Kde je za volantem? Zavolej babičce, zeptej se jí, babi, ty vole, nevíš, proč tady objíždím auto na poslední chvíli? Na druhý světelný křižovatce odbočíme doleva. Myslela jako celý vážně tohle, to, co jsi předvedla, jo. Ach, jo, ty vole. Ne. Tak už jsi spokojená? Nestačí ti, co jsi vytvořila v těch Vystočanech? Vypadni odsaď. Skončila jsi, že jo?
23. minuta, zásah učitele. Teď mi to laskavě vysvětli. Neříkej nevím do prdele, neříkej nevím, co mám říct, zabila si tři lidi. Zabila si tři lidi, trefila si autobus, kde bylo více jak 8 lidí, takže si se poslala na 3,5 roku do tepláků. Za obecní ohrožení. Můžeš mi vysvětlit, co se v tom přiblblým blondětým mozku vylíhlo, že se rozhodneš to tam takhle poslat? To ti fakt nestačí, co si udělala dole na té křižovatce, kde si trefila auto málem? Jeden jediný rozumný důvod, proč jsi se tam místo brzdy rozhodla přidat plyn. Proč? Co jsme si říkali na začátku v té garáži? Že nemáš spěchat a že máš jet s rozumem. A kromě toho si přejela tři chodce, jestli jsi nevšimla, za těch 22 minut. Ve 12. minutě se uklidnila a začala si od 12. minuty trošku fungovat jako šofér. Jsem mrtvej. Se mnou je mrtvej, vole, dalších 10 lidí v autobusu. Včetně toho auta, co do nás letělo. Takže na jeden zátak pozabíjených 10 lidí. Chápem to všichni, tak se rozbrečíme, uvaříme si kafe a budeme plakat. Nebo víte co, Davide, vole? To je přesně přístup vaší mladé generace. Přestaň na mě řvát, tak jsem to skurvil. Ty vole, tak jsem blbej, na co mám dělat, vole? Rozeběhnout se a narvat to hlavou do zdi, protože si sebou vzal 4 lidi. Jsem mrtvej, tak mám nárok na to být nasranej. Proč zastavujeme tady? My nejedeme do autoškoly, jedeme do garáže. Jessico, do garáže. Upozorňuji ti, že já jsem dvakrát tak nasranej, protože jsem počítal s tím, že to totálně zesere mi ten David. Fakt jsem si říkal, že to prostě bude dneska jeho pohřeb, jedem doprava, že to bude jeho ostuda. On sice udělal miliardu technických chyb, ale ani jednou nikoho neohrozil. Ty si přijela dva chodce, včetně trefeného kočárku s mladou ženskou a ve finále si rozprášila autobus, volá rozjetý auto v levém pruhu. Ne. Co to se bylo za blinker? Já jsem se překlikla. Překlikla jsi se. Překlikla jsem se. Blikám doleva, pak doprava, chudák neví, co má dělat proti změnu, nebo ten, co přijížděl. Je to tam, konečně. Minule mi nadával, nebyla jsem schopná stáhnout rychlost, povedlo se. Hotovo, odchod. Spousta start, nad čím si přemýšlela? Dotkla si se brzdy a kde tam byla snaha prostě? Kde bylo rozhlídnutí do křižovatky, když si tam vyjížděla už na tu oranžovou? Kde byla kontrola, že vodník ať neletí z boku, taky někdo na oranžovou, co? Řekni mi, kdy má přednost tramvaj rozdílu od jiných účastníků silničního provozu. Dva příklady, které nemusí tramvaj dělat na rozdíl od ostatních. Cyklista, víš? Kde se vzal? Tu se vzal, bum, a najednou tady byl, no. Takže za prvý to nemusím spát úplně na té pobrubí, když vím, že tady jezdí, a za druhý jsme si říkali, že každou chvíli sleduju taky, co se kolem mě děje, že jo? No, sledoval, no. Tak jak je to s těma tramvajma? Já už se učím, Jendo, já už se tak poctivě učím. Čekej, no tak když odbočujou, tak dáváme před... Ne. Když oni já chci, doleva, tak... já chci slyšet dvě přednosti, které mají speciální jenom tramvaj. Nic jiného to nemá. No. To je složitý. Člověk z tebe chce udělat chytrou před národem, ty vole. A stejně to dopadne takhle. To už je druhá. Ty vole, to bude pokud, co ti přijde, to bude hezký. Už ví, kam to jedeš? Kam to jedeš? Jo, já tady, já už... Není to divný, ty vole, že všichni stojí na pravý straně, proti tobě jede Mercedes, ty vole, a ty se tam zase sereš? Proč jako, ty vole? Jessica, ty vole, já opravdu občas nechápu tvý myšlení. Plyn a jeď, šup, na křižovatce jdeme doleva. 6 rozsvícených brzdových světel, kolona out. A ty začneš se jim vyhybat, jo?
začneš čumět na Mercedes a začneš přemýšlet, jestli se tam vejdeš, vole. Pak se teda jako zastavíš, že se tam teda nevejdeš, ale celou dobu furt nevidíš plnou lineu, která rozděluje silnici, celou dobu nevidíš auta, které jsou tam zaparkované a stojí na brzdových světlech, proč jim ty lampy asi svítějí, vole, protože jsou zaparkovaný za bílou lineou, která navazuje na přerušovanou. Zase blondětý, viď? Jedeme doleva, takže to chtějí vědět, plyn jedem, šup. Kontroluju to, že jo? Když tam nevidím přes naložený nákladák, jak vím, že tam nejede nějaký zmatenec? Prostě koukám, mít přednost a dostat přednost jsou diametrálně dvě rozdílné věci. Říkáme to furt do kolegů blbejch na dvorku, že jo? A protože se tam nepodívá, to byla hlavní, byla. Co? Nebo jsme neviděli skutečný tvar křižovatky, neviděli jsme kříž. Ne, já jsem neviděla, že ta nekřiž, ta kříž. Ulica. No, tak proč jsi tam neotočila hlavou doleva? Asi otočila, ale brzy. Jo, asi otočila zase dopředu, půl metru, teda půl hodiny dopředu a koukala jsem se, že tam stojí nákladák, za který nevidím a tím to pro mě skončilo. A nebo máš nějaký laserový oči, že si prokoukla skrz ten nákladák. To by bylo dobrý. To by nebylo dobrý a neděj si z toho prdel. Takže znovu říkám, koukat se proto, aby si splnila domácí úkol, je zhovadilost. Ty se máš koukat proto, aby jsi viděla. A když tam nevidím, tak si přibrzdím, přesvědčím se a pak se znovu rozjedu. Koukáš po těch značkách, koukám, jo? Koukám, opravdu koukám. Koukáš po těch značkách. Jo. Tak proč tady zase? Proč až tady, když ta značka, vole, svítila od vrchu, jak jsem ti to říkal? Můžeš mi vysvětlit, proč přijedeš k té značce a před značkou to strneš? 300 metrů na tu značku čumíš na ten vyhrazený pruh. Můžu vidět, proč počkáš až za křižovatku na poslední 2 metry? Co? Já chci nějakou inteligentní odpověď, vole, nemáchání nějakým křídlem holuba, vole. Vysvětli mi to nějak lidsky, proč? No to se nevím, ty vole, teď jsou to tvý rozhodnutí, ty to auto vedeš. Ty jsi se rozhodla, vole, řekli, že já o tom vím a rozhodla se tak do dětský značce, tak proč až tam? Co to má za význam? Jaký to má význam? Nic, takže blondýna. Prostě jsem blbá, neuvažuju, vole, tak začni. Prostě tohle jsou píčoviny. Dojíždět do překážky je ta největší kokotina, která ti může napadnout. Když mám volnou silnici, pravý pruh je zeď, vole, tak na co bych čekal? Dozvím se to 300 metrů na prázdný silnici, tak přejedu do levýho pruhu. Proč podjedu jak imbecil prostě k ceduli, abych na poslední 2 metrech mezi křižovatkou a cedulí tam honem laboroval a někam přejížděl? Proč? To je jako tohle. No tak já nevím, co tě na tom. No, až se tě zeptá komisař, tak mu řekneš tohle a on ti řekne dobře, tak když máte jenom tuhle odpověď, tak bohužel nemáte řidičák. Když neumíte ani mluvit a zdůraznit nebo zdůvodnit to, co na té silnici děláte, tak u toho bohužel nepřemýšlíte a tudíž na té silnici nemáte co dělat. A nebo jste u toho přemýšlela, tak mi vysvětlete, co bylo účelem, proč jste se takhle rozhodla. To bylo vaše rozhodnutí, vážená dámo. Co? Víc plynem ještě, už ne. Ale zase jsi to zbytečně zdržoval, trvalo to dlouho, vole. Je to furt dokola to samý, blokuješ ten provoz prostě. Vyjíráš do prázdný křižovatky, ty vole, proč? Proč? Máchale, proč? Já nevím, já jezdím hrozně v bezpečí, já si vždycky počkám jenom na autobus, abych se o něj rozmlaskla, vole. Ale jinak jako přeci nebudu šlapat na plyn do prázdný křižovatky, proč bych to asi dělala? Abych mohla jet, když mám prázdno, to mě neba. Mě baví, že šlapa do plynu, když tam něco je. To je ten správný adrenalin. I když je krizovka sebevětší, tak nejdu první po spojce. Vždycky jdu první po brzdě. Jeď, co blbneš? Jeď, tak neříkej mi takový píčovry, řáď. To je divný na světelný křižovatce, viď, že tam je semafor pro chodce. Čím to asi bude, když je tam zelená pro auta, tak pro ty chodce taky bude zelená, viď. No, jedeme a řadíme, nespíme. Nedržím dvojku za koule zase zbytečně, že jo? Přeřadím, slyším ten motor, jak tam... No, tak ho nenechám ječit zbytečně, ale řadím. Pracuji s tou převodovkou, nespím. Budem dávat někomu přednost? Těm protijedoucím? Zabiju tě, podívej se po tom semaforu. Budem dávat někomu přednost? Podívej se po tom semaforu. Vidím semafor. Který je tvůj? Ten nalepo, no, a co tam na něm píšou na tom semaforu?
On je to kruhový semafor nebo směrový semafor? Jedem, spojka jednička. No tak jaký je? Jedem, plyn. Je kruhový nebo směrový? Co? Jeď. Ten je směrový. No, tudíž nikdo jiný řad dvojku nemůže řad dvojku. Nemůže mít zelenou. Jdeme tamhle. Jo. A proč neblikáme, když jedeme tamhle? My si to tady ukážem. Ne. Teď my jedeme tamhle. A všichni ostatní mají pochopit jak, co? Za prvý při řízení zapoj mozek a za druhý zapoj mozek. Proč jdem v levým pruhu? Tamhle to uděláš, tam se přeřadíš a tady, když nemáš značený žádný, tak zablokuješ levý pruh a musí tě objíždět zprava. Proč? Z jakého důvodu? Jdeme doprava. Přibržduj. A zastavuj. To, že nad něčím přemýšlím, neznamená, že přestanu řídit. Rozdělilo se mi to na dva pruhy, žádný cedule nebyly. Ty jedeš celou dobu 43 podle budíku, ve skutečnosti 38. Co děláš v levém pruhu? Můžeš, já tam můžu jet. Tak jsem imbecil. Můžu tam jet, za předpokladu, že to má nějaký důvod. Chtěla jsi odbočovat doleva? Ne. Chtěla jsi někoho objíždět, předjíždět? Ne. Tak co jsme tam dělali? Nic. Blokovali provoz. Nic víc. Blokovali provoz. Proto tam nemáme co dělat. Blinker. Já jsem se na ní vzpomněla, ale pozdě. Kdybych nedržel ten telefon, ale držel tu krabičku cigaret, tak si ji dostala po té makovici zrovna tak jako ten David. Akorát, že tím telefonem by tě to asi bolelo. Sedíš vzadu, čumíš na to, přijedeš do stejného místa a uděláš tu samou věc. Proč? Já nevím, tady popojíždíme, couváme, jsem celá zmatená, ty vole. Teď mám na starost couvání a ještě blinker. To se nedá zvládnout, takový věci. Čemu se tlemíš, ty vole? Dvakrát ti to komisář udělá, ty vole, tady. A ve finále tě vykopne, vole, za to, že jsi mu tady zastavila bez blinkru. Proč? Po hodinově couvání všech různých variací se nechám vykopnout v tenhle ten okamžik tady bez toho, protože jsem nedal blinker. No to bych se rozebil, zase skočil šipku do stromu. Jedem. Bože můj, manťáci, nemůžete prostě se soustředit jenom na jednu věc. Při tom řízení nikdy není jenom jedna věc, těch věcí je prostě víc. Hen, Jessica, ty vole. Hen, nic. Tak pokračuj, no. Teď nechápu. Tak pokračuj, když nechápeš. Aha, já nemám nastartovaný motor, aha. Zapomněli jsme to úplně chtěli. Aha. Dobrý. Proč tady dělá hen, vole, protože mu hrabe asi, že jo, no. Ty jsi si říkal, ale že by si zapojila mozek, to fakt ne, jedem. Proč spojka zase? Pust tu spojku. Proč spojka? Proč? Jeden jediný rozumný důvod. Proč? Dělej. Já jsem chtěla zastavit. Ty jsi chtěla zastavit a proč jsi nezastavila? Ty jsi nechtěla zastavit, ty jsi chtěla zpomalit. Vle. Začneme už konečně rozeznávat zastavení a zpomalení. Proč jsi tam chtěla zastavit? Měla jsi tam nějakou povinnost zastavení? Ne. Chtěla jsi vidět do té křižovatky. Takže jsi chtěla zpomalit blinker doprava. To je hezký, že sleduješ tu holčičku, ale jak jsi se nesledovala křižovatkou, máš přednost zprava, bum, hotovo, vyhazona. Samozřejmě jej, když ti ta holka ukazuje, jej, oni čekají na tu mámu. Chápu, že to odvedlo tvoji pozornost, ale tam je křižovatka, to ti nepomůže. Jasný? Tak jdem v klidu. A na další světelný křižovatce, na další plyn lehce. A na další světelný křižovatce, řaď. Pojedeme doprava. Už ví, který z těch mentálů zase troubil, jako? Já z toho chutí už opravdu vystoupit, ty vole, a začít ty lidi mlátit po tlamě, ty vole. To je banda debilů do jednoho, to není možný, ty vole. Ach jo. Bez plynu. Vypadni, šlápni na plyn a přestaň dělat tyhle ksichty, to je ti k hovnu. Musíš se rozhodnout, buď do toho třísnu a zastavím, anebo jedu, vole. K čemu je tohleto? Vole. K čemu? Řeď, co se změnilo? Vysvětli mi to. Přestaň dělat divadla. Vyjíždí do křižovatky na oranžovou, good. Co mi hrozí?
že z jiného směru do mě přiletí auto. Je to tak? Co je priorita číslo jedna? Vypadnout. Nedělat držky, nedávat na světu, vole, je, teď nemím, vole, mám zastavat, nemám zastavat, to je kravina, Jessico. Přestaň tyhle ty výlevy dělat, pokud chceš být někdy v životě šofér, tak prostě reaguj. Přišlo, padlo to, rozhodnutí, jedu, stojím, celý. Pokud stojím, slavonu do brzdy, zastavím. Pak je to samozřejmě za předpokladu, že to auto je za mnou dostatečně daleko. Pokud teda vidím, že zastavat nebudu, tak se nezdržuju a neplácám drahocený 3 vteřiny nějakýma ksichtama a nesmyslnýma reakcema druhým. Ale prostě sešlápnu ten plyn a vypadnu. Celý. Tím vyřeším tu situaci. Jasný? Cokoliv chytat se za hlavu, jak blondýna řvát, je, to bude průser, vole. To jsou všechno zbytečnosti. Tak odbočujeme tu uličku k nám, jo? Tohle to ale není. Tohle není oranžová na předšumákem. To už zase vejráš do křižovatky a ztratíš kontrolu nad semaforem. Trvalo to týden, jela si sem zbytečně dlouho, přišla si o zelenou. V poslední fázi vejráš na to, co je vlevo, koukáš na chodce a přestaneš sledovat křižovatku. To prostě nejde. Než přejedu tu čáru, musím mít 100% jistotu toho, že mám stále zelenou. Klidu, to tě nesmí rozhodit, toč už hlavně. Když to vemeno jede zase do křižovatky úplně jinam, ty vole, tak proč ho objíždíš zprava, Jessico, ty vole, můžeš mi to vysvětlit do prdele. Vemeno, který tě jede do prostřed, vole, a ty začneš táhnout na pravou stranu, proč? Já tomu nerozumím, vole. 90% žáků to udělá, ty vole, všichni stejní, vole, čumíte na překážku a otačíte doprava, vole, tak proč, když odbočuju doleva, co tam vpravo budu dělat? Budete tam stát, oba dva takhle vedle sebe a koukat na sebe, nebo co tam budeš dělat? Víc brzdí a podřazuj. Šup, víc brzdí a podřazuj. Cyklostezka neskontrolovaná. Opět. Celá zatáčka projedla s vymáčkou spejkou. Opět si schořila. Prostě furt se snaží podřazovat ve zbytečně vysoké rychlosti. Tak to auto zakopává. Prostě dělám ty věci postupně a s logikou. Tak, abych vnímal, co to auto dělá. Ne, že mu dám debilní rozkaz o ničem a řeknu, já mám splní, no chtěl si pode mě, aby si je přibrzdila, tak jsem přibrzdila. Zpomalila si auto, no to nevím, asi ne. Tak proč to dělala? No nevím, proč si chtěl přibrzdit. Nespi, jdeš do kopce, nespi, ty vole, nespi. Potřebuješ plyn, zbuď se. Zase ti to auto umře pod prdelí. Proč? Protože tam krpál nahoru a ty chrápeš. Nemůžeš jezdit na volnoběh, to není dieselový auto, ty vole, kde můžeš vystoupit a ono si tam jede samo. Kolikrát to budeme opakovat? A není to automat, který si sám podřadí, musíš si to ohlídat. Prostě jakmile se zvedáš do kopce, musíš tam nastupovat s nějakýma otáčkama, minimálně dvouma tisícema. Tak, odbočujeme doprava. A pak hned zase doprava. Tady odbočujeme doprava a hned zase doprava. Hned zase. Jo, já už... Já jí viděla na poslední chvíli, jsem to tam nechtěla. Proč to asi říkám, ty vole, hned zase doprava. Hned zase doprava. Asi protože jsou tak blízko, že je to hned zase doprava, že jo? Ne, hlavně to. Ne. Zase telí doprava. Máchale, ty vole. Já ji viděla pozdě. Ano, jsou tam zaparkovaný auta, kde tam zaparkovaný bejt nemají, ale koho to zajímá, tak pustím plyn a hledám. Asi ten komisař, když to takhle řekne, tak asi ví, že ty křižovatky jsou hned za sebou. Když ti řekne hned zase doprava, tak to hned nebude trvat týden, že jo? Když je to hned. Takže prostě, když jsou tam zaparkovaný takhle auta přes čáru, blbě do zatáčky, no tak pustím plyn a čumím. Ty auta tam nemají co dělat, kdyby tam nestály, tak bys tu křižovatku viděla, že jo? Jedničku, to už ti nedá ta dvojka. V klidu plyn, si tam... Tak ať si počká, když troubí, a jdem. Plyn, podpoř to, a jdeme. Kretén debilní, vole. To je prostě vidět, vole, co je to za debily na té silnici, denodenně, to snad není možný, fakt, vole. Přes plnou čáru, vole, do světelné křižovatky, do protějšího auta, vole, a předtím ještě jako imbecil zatroubí, vole.
to jo. No, nevím, mě vždycky... Že jsi jako mlč ty vole, ty mlč, ty mlč, ty mlč, rok jezdí, za rok podej nějaký výkon, vole, a pak přistěžovat na ostatní lidi. Jo. To je další demence, čím míň toho umím, tím víc chci vychovávat, že jo? To ne, to jenom říkám svůj názor. Názor koho? Zobáka, co má před zkouškama? No, asi tak. No, tak... Jo, dobře. Mě jako staršího šoféra tvůj názor tímhle způsobem moc nebere. Komisaře to asi taky brát nebude, tak si to nech do hospody pro kámošky a neřeš to. Hlavně nevychovávej. S pokorou a s úctou sama, jo? Takže nás nezapomeňte sledovat, odebírat, dávat zvoneček, ať máte připomenutí, když vyjde nový video. Nějaký lajky, nějaký komentáře a... To je jedno, co říkáš, všichni čumí stejně na oči a na úsměv jenom. Směj se. Není. Já myslím, že už to uzavřem. Tak jo. Jízda byla hezká. Děkuju. Já se na tebe těším. Já taky. Oni taky. Mějte se hezky. Čus. Hlavně ty. Čau. Čau.